pozor, všimejte si něčeho, co nás v Brně čeká od září. Modrý liney. Rezidenční parkování se blíží a pokud bydlíte v centru a nemáte tam trvalý bydliště, tak to nebude pro vás jednoduché. Tak tahle ulice je úplně suprová, akorát sklon na Carving. Musím zjistit, jak se jmenuje, protože, jak jsem říkal, uprostřed to není vidět, ale na kraji se to dozvíte. Anglická. Čago! Nejlepší na elektrickém skateu je to, že vám vůbec nevadí kolony. Děcka, Václavák byl utrpení na skateu, protože to jsou samý kostky, ale tady ulice Jindřišská, nádherný asfalt. Tak asi jsem to přechválil, protože tady jsou kostky, kostky, kostky a není kam jet. Jedu přes řeku Vltavu. To je zase něco, co mají v Praze lepší než my, mají prostě pořádnou velkou řeku. No, já si vychutnávám tady ten krátký moment, že můžu jet po chodníku, po asfaltu, nemusím jet po kostkách a můžu jet na chvilku bez provozu. Doufám, že tady mají nějakou cyklostezku kolem řeky. Tak. Zase kostky. Bohužel Brno nemá velkou řeku a Brno taky nemá starý nepoužívaný doky, ze kterých by se dala postavit taková luxusní rezidenční čtvrť u vody. Před hlavním nádražím a jak vidíte, mají tady moc pěkný park. To znamená, vyjdete z nádraží a máte park. A o to se taky snažím v Brně. Podpořte můj projekt Jižánky. To znamená park před novým hlavním nádražím. Určitě je to moc fajn, když přijedete vlakem, tak nemusíte rovnou do těch ulic, ale můžete třeba chvilku posedět na lavičce, anebo naopak, když jdete na vlak, máte ještě 20 minut, tak si sednete tady v parku. Je to určitě lepší, než kdyby to nádraží bylo těsně vedle zastavěného území. Dobrý den, můžu mít dotaz? Ano. Když jsem zapomněl číslo rezervace, ale vím samozřejmě moje jméno, můžu se zeptat, ve kterým jsou vagóně? Číslo jízdenky. Číslo jízdenky. To někdy mám e-mail.
Tak byla to dneska dlouhá cesta napřed z Brna do Prahy, potom z Prahy až sem na Valašsko, ale už to mám kousek, jsem téměř na místě. Jak víte, Valašsko je mojím druhým domovem, moje maminka totiž pochází právě odtud a moje maminka má svátek, takže jedu na chatu nejen pozdravit tatu, ale taky maminku a popřát jí k svátku. Dětská Bystřička je samozřejmě úplně nejvíc. Teď už není čas v tomto vlogu, abych vám řekl všechno o Bystřičce. Ale pojďme se podívat na jednu zajímavou věc, která je tady za rohem. Dneska víte, že v mém životě hraje velkou roli lyžování a vlastně klouzání všeho druhu, ať je to na sněhu či na vodě. Lyže mi poprvé na nohy připly možná v Tyršáku, možná tady u babičky na dvorku, ale poprvé v životě jsem měl na vleku právě tady. Na této zvratce jsme se učili se ségrou lyžovat a jak vidíte, to krátký svah, celkem trochu i odkloněný na jednu nohu, ale pro nás to tehdy byla ta nejlepší sjezdovka, lyžařský středisko. Sloupy vleku jsou pořád tady, dokonce je tady i lano. Možná by to šlo i zresuscitovat. Každopádně teďka už hřmí, takže já ještě musím popojet. Děcka, stihl jsem to, právě začíná pršet, takže ještě skočím do vody a zaplavu. A pro dnešek se s váma rozloučím jedním z nejhezčích pohledů na celém světě. Teda aspoň pro mě, protože za prvé je to tady krásný a za druhé je to doma. Asi chápete, že tak jak jsem se dole učil lyžovat, tak tady na přehradě jsem se učil všechny vodní sporty. Pro dnešek teda čágo je na hod.